Dobrý ránko, 15. Já jsem teď akorát před chvíličkou vstávala a jsem ještě taková celá pochroumaná, rozespala, protože včera jsem šla spát pozdě. Byli jsme s Lukem na večeři a pak jsme ještě koukali v posteli do půlnoci na nějaký seriály, takže jsem si dneska i trošku pospala a stávala jsem později. Ale už se musím pustit do toho nového dne, protože dneska na 9. hodinu mám trénink s Julinkou, s mojí nejlepší kamarádkou, která se mi vrátila tenhle týden konečně z Ameriky po skoro roce. Takže s toho mám velkou radost a těším se, že se dneska otrénujeme nohy. No ale jakož jsme domluvili na 9. a teď už je za pár minutek 8, tak se musím jít rychle nějakou snídani. A říkala jsem si, že bych vás k tomu mohla dneska vzít sebou, jak vám ukázat zase Foodie of Eating, protože o ten jste si nejvíc psali, žádali a je u vás tak nějak asi nejoblíbenější skoro z těch mých videí, co točím. Takže vám dneska ukážu, jak bude vypadat zase jeden můj den na talíři a v trošku jiném duchu, v trošku jiném stylu, v čem bude takový výjimečný, vám řeknu až na konci tohle videa. A vezmu vás taky na ten náš trénink, abyste viděli, jak těm nohám dneska dáme co pro to. Dneska se chystáme na mrtvý tahy a tak nějak trochu potrápit zadek, aby pořádně rost a prostě užít si to spolu po tak dlouhý době. Takže já jdu baštit a uvidíme se v dalším klipu. Takže jelikož právě už musím za tu půl hoďku odcházet a za hoďku mám trénink, tak není moc času na přípravu nějaký složitý snídaně. Chci si udělat dneska něco jenom rychlého a jednoduchého, ale hlavně by to bylo taky i rychle stravitelné před tím tréninkem. Takže jsem si tady připravila ovesné vločky Monflake jemný, jako sacharidy, potom ještě jako rychlejší cukříky. Tady mám tyhle ty čokoládové lupínky, jsou to vlastně z bio obchodu a jsou vyrobený z celozrnné mouky. Celozrnné mouky, pšeniční mouky, kakao, třtinový cukr, kakaový prášek, třtinový cukr, syrup z ječmenu, sladu, mořská sůl, takže takový vlastně zdravý čokapiky. No a potom ještě si tam chci přidat nějaký čerstvý ovocíčko, takže tady mám čerstvý maliny. A jako protein si tam dám tadyhle ten Vega Sport, který mi Julinka přivezla právě z Ameriky, který už jsem tam ochutnávala a je to jeden z nejlepších proteinů, který jsem kdy měla, který jsem kdy ochutnala. A pravděpodobně, pokud to klapne, tak budeme mít i brzo na Veganza Store. Pokud vás zajímá nějak složení, tak je to vlastně mix hráškovýho, dýňovýho, organic sunflower, protein, alfa protein, potom jsou tam i nějaký probiotika, slazené jenom steví s přírodním vanilkovým aroma, takže zase má takový trošičku jiný složení, ale opravdu krémový, výborný a hlavně ta kombinace toho dýňového proteinu a té vanilky je úplně úžasná. Takže to se tady v mističce smíchám jenom tak nějak ten protein, ty vločky, zaliju si to ke šumlíkem, pak si na to nasypu maliny a tady tyhle ty lupínky. Jo, jinak nechala jsem se teďka udělat úplně jenom takovýhle kratěnký nechty, aby jsem s tím dobře cvičil, hlavně na tu silovou gymnastiku, na mrtvoly a prostě žádný drápy, docela se teď koužívám, že vlastně mám jenom nějaký ten šelak. Já prostě na ty drápy nikdy nebudu, mám sice ráda hezky upravené nechty, ale tohle mi teď docela vyhovuje. Takže zpátky k tématu, jde se chystat snídaně. Já jsem to tady stát asi 20 minut a to mi udělalo takovou krémovou konzistenci. Já to ukážu. Jenom se vydám lžičku z kafe. Je to vlastně takový krémový, skoro až pudinkový. A ta barva je taková trošku dozelená, ale to dělá ten dýňový protein. A když se podíváte, nevím, jestli to bude vidět, ale jsou tam vlastně vidět ty semínka té vanilky, jak je tam vlastně ta pravá bourbonská vanilka. A úplně nádherně ten protein voní, to vám ani nemůžu popsat. Takže vlastně tohle je jenom 25 gramů vloček, 41 gramů ten jeden sáček toho proteinu a zalitý vodou a ke šumlíkem, že jsem si z toho vlastně udělal takovýhle puding. No a teďko si na to dám ještě ty čokoládový lupínka, takhle nějakou hrstku, což je 24 gramů a vrtnu si tam celý ty maliny. Já jsem věděla, že se mi nějaká rozsype.
jsem mi padla. A to je vlastně celá vanička, takže 125 gramů a tohle je dneska moje snídaně předtréninková. Hlavně sacharidy, některý trochu rychlejší právě z těch čokoládových lupínků, bílkoviny a trošku i cukry vlastně i z těch malin, i když málo. A to je ideální předtréninkové jídlo, protože vám dodá jak energii, tak i zasytí ty bílkoviny a podpoří to, abyste to mohli pořádně nabombit a svalový růst. Takový ten klasický letní srpnový den, ne? Ještě, že jsem si konečně koupila deštní. Tak už razím do města, do fitka, do Avalonu. Zbalená se svým baťůškem. Napapaná. A povím vám, co se mi stalo včera. Možná, že si toho všimnete, možná, že ne, nevím. Možná, že to je moje sugestce. Ale jsem dneska taková trošičku napuchlejší. Nebo nejsem úplně ve svý kůži. Jelikož včera, jak jsme byli s Lukem na té večeři, tak předcházelo tomu vlastně to, že jsem odpoledne byla doma, pracovala jsem na počítači klasicky a byla jsem celý nějaká roztěkaná a taková, nevím, prostě řeknu vám to long story short. Poslední době jsem byla zahlcená hodně věcma, protože od té doby jsem skončila soutěžní sezonu, tak se zaměřu na svůj biznis a spoustu věcí rozbíhám, o kterých vám budu postupně říkat, o tom se nechci teď rozvádět. Takové jsem to měla hodně a zapomněla jsem se tak nějak na sebe a tím, jak mi skončila soutěžní sezóna, teďko de facto i mi skončila reverska a celkově jsem si nenastavila nějaký nový další motivační cíl, jenom jsem vlastně se snažila takhle co nejvíc produkovat, tak jsem se včera přistihla při tom, že mě to trošičku semlelo a cítila jsem se taková, jak to říct, najednou jsem nevěděla, kdo jsem, co chci, co dělám. Teďko i jsem ani nevěděla to cvičení, ta strava, ta moje forma, k čemu to vlastně má vést. A pro mě je to hodně důležitý. A tím, jak jsem z toho byla celá taková roztěkaná, tak prostě jsem měla potřebu si tak nějak dupnout. A já nevím, jestli to znáte, ale udělat si úplně takový restart, abych si vlastně mohla od toho trošku jakoby oddálit a říct si, co vlastně chci. Možná, že vám to bude znít zmatečně, možná, že se v tom trošku najdete, ale prostě taky mám tyhle ty stavy, kdy se třeba přehltím nějakýma činnostma nebo ztratím se tak nějak v tom svém procesu. Já myslím, že to taky asi znáte, ztratím třeba i trošku motivaci a najednou vlastně nevím, k čemu směru, zvlášť když nemám teďko v plánu konkrétní nějaký deadline těch soutěží. Včera jsem prostě měla chuť se tak nějak vyprdnout na nějaký makra. A i když to miluju, i když mě to prostě baví, někdo se nad tím podivuje, že si každý den prostě počítám makra, když nejsem v přípravě, ale já to mám ráda, mě to baví, já mám ráda strukturu, čísla, tabulky, to je prostě jedna z mých vášní. A zvlášť, když je to v té stravě, v tom cvičení. Takže to ne, že by mě to jako obtěžovalo, ale včera jsem prostě si chtěla pořádně nadspat pupek a užít si i nějaký večer jakoby s Lukym nebo i nějakou chvíli sama za sebou a jak říkám, prostě si tak nějak jakoby dupnout a zjistit, co vlastně chci díky tomu. Takže jsem včera vymetla špajs, kde mám tyko nastřádat hodně sladkostí a různých dobrůtek, ale takových těch zdravých, veganských, takže různý celozrnkakový sušenky, oříškový másla. Měla jsem upečenou ovesnou buchtu štrudlovou, kterou jsem vám nějak ukazovala i na Instagramu. No a všechny tady ty dobroty jsem tak nějak splácala dohromady. Takový to, jak si prostě na kousek buchty dáte úplně velkou polívkou lžíci pak novýho másla. Je vám jedno, že to v jedné porci obsahuje možná víc tuku, než váš příjem na celý den. Možná jsem včera byla už trošku na 10 000 kalorii challenge. Ne, nevím, fakt nemám odhad, jaký to mělo makra kalorie, ale bylo mi to tak nějak jedno. Prostě jsem se takhle nadlábla, nadspala
Ale jakože mám docela velký kapacity, tak toho bylo myslím hodně. No a potom jsem šla vlastně s holkama na takovej sedánek z našeho týmu, který teď dáváme dohromady, ale o tom až příště. No a potom vlastně mě vyzvedl 7 Luky a šli jsme do Burrita Loka, tam jsem si dala taco salát a pak jsme šli ještě do plzeňského Labistra a tam jsem si dala pražený mandle, limonádku a seitan burger s hranolkama s avokádovým dipem, s barbecue dipem. Takže to byl takový, a tomu nechci říkat cheat, ale takový velký hodování, veganský a zdravý, ale i tak to prostě bylo hodně kalorií a ono potom, nechci říkat, že jedno, jestli se natláskáte nějakýma nezdravýma sladkostma, kalorickýma jídla nebo něčím zdravým, pořád jsou to kalorie, hodně velká zátěž pro tělo, ale pro mě to mělo mít takový ten mentální účel a ten si myslím, že to splnilo. Počkejte, já se musím přidat dnešní, že mi umírá rameno. A vůbec toho nelituju, nemám z toho žádný výčitky, jsem ráda, že jsem to udělala. A včera jsem si vlastně pokecala s Lukym, on je moje zlatíčko, protože on vždycky mě vyslechne, když nějaký tady ty svoje blbosti řeším. Blbosti, no, prostě, když se mi to tak nějak všechno mele. Dáme na to nějaký hledisko a jelikož mě dobře zná, tak vždycky on vidí víc než já a víc, co mi má říct, aby se mi udělal líp a abych si v tom našla ty svoje odpovědi. Takže jsem si naplánovala nový mety, nový cíle. Dneska zase cítím spoustu energie, nejenom z toho jídla, ale i té mentální energie, protože mám zase spoustu motivace. Na všechno se těším a nějakým příštím videu bych ráda shrnula, na co se teda chystám, co jsem si dala jako svoje vyzývavé mety, protože to je prostě něco, bez čeho já neumím žít. A i když se strašně ráda realizuju v tom biznisu, vlastně pomáhat lidem, vytvářet nějaký nový projekty, nějaký nový věci, dělat osvětu, hodně toho tréninku, stravování, veganství a všeho, tak pořád já vždycky potřebuji mít jádro v tom, v té svojí seberealizaci, v těch svých úplně jenom soukromých cílech. A v tom jsem si právě potřebovala dát nějakou tu novou metu, abych měla ten hlavní zdroj té energie, která bude pohánět všechny ty moje činnosti. Ale o tom vám povím příště, teďka už mi jde tramvaj a jedu za mojí Julinkou. Já jsem se jako z tréninku a dělat sobě a Lukymu oběd. Do rýžovaru jsem se tady dala vařit basmaty na půl s barevnou kinou. Takže tam jsem přidala jenom sůl a to mi tady jako pojede. A jako bílkovinu na oběd budu dělat sojový maso, to jsem si vařila včera a já vlastně dám vařit do bujonu a dám tam koření, třeba i bobkovej list, trošku sojovky, vařím to nějakou půl hoďku, pak to v tom nechám stát a teďko jsem to vlastně nechala i přes noc v té vodě, v které jsem to vařila, teď jsem si to jenom vlastně vymačkala a tím to nasálo ty chutě to koření, takhle to mám vlastně před připraveným boxíku, to jsem si uvařila 2 sáčky 200 gramů toho sojového masa a můžu s tím potom nějak dál pracovat. Asi si to jenom se zeleninou orestuju na trošičce nějakého oleje. Zeleninu jsem si tady představila tady tu frostu, tohle je nějaká zelená mix. Jsou tam i hráškový lusky, brokolice, nějaká kukuřice, bambusové výhonky. A mám chuť na něco trošku víc takového pikantnějšího. Takže tam ještě přidám tady ten ginger, ještě papriku a jelikož potřebuji zpracovat tady ty omáčky, které mi tady ještě zbývají, tak ty si tam potom dám navrch, jsou to obě takový v podstatě sladko-kyselý. Jednu z Lidlu, jednu z Marks & Spencer, tak to tam potom dám nějak, tak nějak navrch na dochucení. Takže jdu se do toho pustit. Tak tady to mám hotový obídek, teď jdu na ještě Lukymu a ňamka během 15 minut připravená.
jsou akorát 4 hodiny, čas na sváču. A jdu zase udělat sobě lukimu, protože vlastně oba s lukim dodržím tak nějaký dalíček a plát teďko, jak už jsem vám říkala minule, tak on se vlastně dal takovou výzvu, nebo spolu jsme mu mysleli takovou výzvu na 8 týdnů. A maká na sobě jak ve fitku, tak i tu stravu mu pomáhám hlídat. A snaží se vlastně tak nějak jakoby zhubnout, dostat do formy a teďko čistě na té veganské stravě. Takže já ho tomu ráda podporuju a jdeme si udělat, nebo já jdu nachystat chia pudding, který už tady mám od včerejška připravený a dělala jsem ho vlastně tady z téhletý směsi na chia pudding z Vegan The Store, jenom jsem to zalala ovesným mlíkem a ještě jsem tam dala trošičku čokoládový stevie a nechávala jsem to přes noc odstát, jenom jsem to nějak mezi ní promíchávala, ale je z toho vlastně takovejhle hustej pudding z těch chia semínek sladěučkej a k tomu ještě budu nějak dávat banán, chlebíčky s PBR dvojkou, nějak to ještě nakombinuju a to bude takový dessert of the day. Krásnou dobrutku jsem si tady nakonec naservírovala. Tady mám chia pudding, trošku se mi ulomil rejžový chlebíček, tak jsem si ho tam dala jako dekor. Banán z kořice a ty rejžový chlebíčky dva s PBR dvojkou, kterou jsem si rozmíchala s troškou vody a s pancake syrupem z příchutí vlašského ořechu a bioplátky kokosový a k tomu černý kafičko slazen steví. Tady je Lukyho verze. Dost podobná tý mojí. Přírodní zdraví ňamky, ty jsou vždycky nejlepší. Plný chutí, vůní a žádný cukr není potřeba. Tak a poslední papání dnešního dne bude zase hora zeleniny, protože to já mám na večeři nejradši. A mám tady tuhle tu dýni Hokkaido z Lidlu, který si ukrojím takovej měsíc, nebo takovou asi, tahle je docela velká, takže takovou nějakou pětinu. A vyndám z toho semínka, dám jí pec do trouby do měka. 150 gramů tady těch fazolí, bundle, vrčetovýho máčce si opřeju. A potom do té upečený dýně si to do toho naleju, do toho vnitřku. Na kostičky si ještě opeču tady to uzený tofu veto z globusu. A tím si to celý potom posypu. A že vedle k tomu si udělám čerstvý salátek, nebo teda z ledovýho salátu, papriku, rajčátek. Tady mám směs takovej salát kysanej z bílého zelí z Lidlu, co mám taky ráda. Ještě si na to dám nějaký olivy a bude to takový delicious, slanus, pikantní s těma fazolema. Douzená ještě s tím tofu jídlo, který mám hrozně ráda, který jsem si v poslední době oblíbila a hlavně je to velký volum, protože je to hlavně z té zeleniny a prostě úplně to zbožní. Takže jdeme ho uvařit raz, dva, tři, teď. A není to boží. Krásně propečená dýnička. Já nevím jak vy, ale já dýni Hokkaido úplně zbožňuju, mohla bych jíst pořád. Takhle upečená chutná, nějaký pečený kaštany nebo prostě úplně taková krémová, ale zároveň sytá. A má asi jenom nějakých 8 gramů sacharidů na 100 gramů nebo něco takového. A tady ty fazole vrčatový omáčce taky mám strašně ráda i v té curry omáčce. S tím uzeným tofu jsou čerstvou zeleninou olivama, prostě úplně skvělý kombo. Někdy místo těch oliv si dávám avokádo, to je taky superový. Takže já si tady tu skvělou ňamku jdu spapat. A hned potom, co budu mít zbaštěno, tak si půjdu sednout a půjdu vám povyprávět o vlastně hlavní pointě tady toho fully of eatingu, v čem je takovej zvláštní, jak jsem vám na začátku říkala, možná, že jste to trošku už pochopili z názvu tohohle videa, ale povím vám, jaký je vlastně nějaký ten hlavní cíl, úmysl a jak to s tím dnešním jídlem vlastně je. A taky se vám i slíbila, že vám řeknu o shrnutí mojí reverzní diety. A už mě palí ten talíř. Takže, au. Takže k tomu se taky dostanu hned na začátek a řeknu vám,
všechno takové, co se kolem toho stravování u mě děje, všechny detaily. Takže nechte mě si to jenom zbaštit a uvidíme se v dalším klipu. Takže k té reverzní dietě, vlastně soutěžní sezonu jsem končila v červnu a bylo to vlastně po amatérské olympii ve Španělsku. A hned po soutěži jsem vlastně, ten večer jsem si teda dala nějaké volné jídlo a hned od druhého dne jsem začala reverzní dietu. A o reverzní dietě jsem vám natočila podrobný video vlastně, jak byste při ní měli postupovat, co to vlastně je a pro koho je vhodná, takže na to se můžete podívat. A teď bych vám ráda v praxi řekla, jak to vlastně vypadalo, ta moje reverzní dieta, to současné. Naplánovala jsem si ji na 6 týdnů, protože jsem měla soutěžní sezonu 5 měsíců, takže to tak nějak odpovídalo a chtěla jsem na to jít postupně, abych se v tom cítila dobře, aby to moje tělo si zase zvykalo na ten vyšší kalorický příjem. No a soutěžní sezonu, nebo jakoby nastavení v soutěžní sezóně jsem končila s kaloriem a nějakých 1350 až 1400 kalorií, což bylo tak nějak akorát lehoulince nad mým bazálním metabolismem, nebo taky na hraně mýho bazálního metabolismu. To bylo úplně taková ta poslední fáze na to dorýsování. No a potom jsem teda navýšila o nějakých přibližně 200 kalorií, takže jsem začínala hnedem po soutěži na nějakých 1550. To jsem si vlastně podržela 2 týdny a to bylo vlastně během mýho pobytu ve Španělsku, během dovčí ve Španělsku. No a potom když jsem se vrátila domů, tak jsem vlastně začala týden po týdnu navyšovat postupně dál a dál. A během těch 6 týdnů jsem se dostala na 1935 kalorií, na které jsem teďko. Vlastně během té doby, co jsem postupně navyšovala, tak jsem i cítila, že mi tak nějak přibývala energie a že se naplňovaly ty svaly. Viděla jsem, jak se mění ta moje forma, celkově jsem se cítila skvěle, neměla jsem ani hlad. Musím říct, že to byla nejlepší reverska zatím vůbec, možná právě díky tomu, že ta moje dieta příprava nebyla nějaká drastická a nedocházelo tam nějakým velkým změnám, co se týče toho, kolik jsem musela schazovat a pak třeba i to nabírání. A v podstatě rozdíl mezi soutěžní váhou a tou současnou mám přibližně 1 kilo, ale dostala jsem se i na vyšší příjem, než jsem vůbec dietu začínala a než to, na čem jsem se udržovala s vyšší váhou, než mám teď minule, to už jsem vám vlastně říkala v minulém videjku. No a takže jsem teďko na 1935 kaloriích, mám teď akorát 9 týdnů po závodech, takže v podstatě už to držím nějaký 3 týdny. Kardio jsem celou dobu měla 3x týdně 30 minut, teďko už ty poslední 3 týdny jsem to snížila na hoďku týdně, kterou si rozvíjím buď na 2x30 a nebo 3x20. A to kardio chci tak nějak udržovat pořád, protože mám spíš sedavou práci nebo celý den spíš tak nějak sedím u počítače, takže mi i vyhovuje, že si tam můžu tenhle ten element přidat a trošku si jakoby navýšit ten výdej, nebo mám i chuť se jít proběhnout a nebo třeba po tréninku trošku ještě protáhnout ty nožky, to asi pustit nějaký vlog a tak. Takže to bych chtěla udržovat i v té off-season. No a co k tomu říct dál? Napište mi do komentáře, jestli máte nějaké otázky. Cítím se úplně báječně a uvidíme, jak to bude pokračovat dál, jestli těch 1935, což je teďko vlastně tak nějak můj udržovací příjem, jestli na tom budu nabírat nějak trošku postupně ten tuk, nebo jestli se budu víceméně udržovat. V podstatě jsem teďko malilinko, asi nějaký tuk po závodech nabrala, ale říkám, mám asi 1 kilo, max 1,5 kila od závodní váhy, což hodně tam hraje roli ten glykogen, který se doplním do svalu a maličko tam bude nějaký tuk, ale cítím se ve svém těle skvěle, silně a dávám tělu prostor tak nějak, aby si to pořešilo po svým, tu tělesnou kompozici. A kdybych měla hlad, nebo kdybych se nějak cítila slabá, nebo jsem měla stagnaci v tom tréninku, tak bych třeba zase ještě ten příjem navýšila, ale prostě říkám, to všechno ukáže čas. No a každopádně k tomu dnešku, k té pointě toho dnešního Fully of Eatingu, k čemu je takový zvláštní. Tak jak jste si mohli přečíst v názvu tohle videa, měl to být den intuitivního stravování. Mě na tenhle nápad přivedla Julinka, protože když jsme probírali nějaký další cíle, tak říkala, že by se postupně chtěla dopracovat, až skončí dietu a reversku, což ji teď taky čeká k intuitivnímu stravování, anebo aspoň si s tím nějak
pohrát, vyzkoušet to, vlastně nepočítat makra, ale poslouchat tak nějak to svítilo a na základě těch zkušeností a znalostí, které už má, tak vyzkoušet, jestli je schopná si plnohodnotně ten jídelníček skládat jenom podle toho, jak se bude cítit, anebo prostě tak nějak, jak je zvyklá, prostě do toho pocitu sytosti. No a já už jsem ten samej nápad měla v té minulý off-season, kterou jsem měla, protože v dietě, v přípravě tohle úplně jako aplikovat nejde, ale ta off-season nebo to mimo soutěžní období je pro tohle jako stvořený, že nemusíte být tak striktní a pokud máte chuť něco takového implementovat, takový trošku nějak víc freestyle, tak je ta možnost. Já jsem se k tomu vlastně minule nedostala a teď, jak mi to Juli připomněla, tak jsem si říkala, že vlastně jako by to byla skvělá doba, protože už mám jak po té přípravě, tak po té reversce a už vlastně jako nějakou chviličku na tom stabilizovaném udržovacím příjmu, takže už to moje tělo není nějak ovlivněné tím hladem nebo tou dietou. I ta reverska je pořád kalorický deficit a myslím si, že sedím se už tak nějak stabilizovaně, když to tak řeknu. Takže mám i chuť něco takového si vyzkoušet a já už si vlastně počítám makra, kalorie a hlídám tak nějak strukturovaně ten jídelníček minimálně posledních 5 let. I předtím jsem si ho hlídala jenom s nějakýma výpadkama, ale teďko fakt, co se věnuju tomu fitness, tak takhle 5 let v kuse. Takže jsem si říkala, že by bylo fajn, když už jsem tak nějak přišla na to, co na to moje tělo funguje, tak nějak se udržuju, tak vlastně trošku upustit úplně od toho striktního počítání a dát i tak nějak prostor novým věcem, vyzkoušet si, jestli vlastně jsem schopná i bez té apky si to jídlo plánovat a tak nějak pocitově podle toho, podle těch signálů sytosti nebo podle toho, co zrovna ten den moje tělo bude potřebovat, si to vlastně organizovat a podle toho jíst. Takže ten první krok, který jsem chtěla udělat, nebo který jsem si řekla, že udělám, jsem udělala právě dneska. A je to to, že jsem si celý den jídlo teda dělala tak nějak podle chuti nebo podle zvyku. A vlastně nenaplánovala jsem si ho předem podle MyFitnessPalu, abych si zkontrolovala makroživiny, ale od prvního až do čtvrtého jídla jsem si to jídlo udělala tak nějak podle sebe. A to, co chci udělat teď, je právě zapisovala jsem si ho, teda vážila jsem si ho, zapisovala jsem si ho akorát do poznámek do mobilu. A to jste vlastně dneska viděli, ty jídla, které jsem měla. A teď bych chtěla udělat to, že si to vlastně do toho MyFitnessPalu zapíšu a zjistím, co vlastně v reálu mi z toho vyleze a jak jsem byla schopná se vlastně vejít do těch čísel, nebo jestli se to třeba bude blížit tomu, co mám tak nějak nastavený. Teď mám vlastně nastaveno 110 gramů bílkovin, 55 gramů tuku, 250 gramů sacharidů každý den stejně. Vlastně v té reverse jsem navyšovala akorát sacharidy, troší línku tuky. Za celou dobu jsem je vlastně navýšila nebo 5 gramů, protože začínala jsem na 50. A potom, když už jsem měla to vyšším příjmu, tak jsem snížila i trošičku bílkoviny, protože jich nepotřebuju mít rozhodně víc než 2,2 gramy na kilo, když si jenom nabírat svaly a nejsem v deficitu. A celkově je to úplně dostatečné množství pro tělo. A to, co jste teda vlastně dneska viděli, že jsem si naplánovala, nebo že jsem jedla, tak byla vlastně ta snídaně, to byly ty vločky s proteinem, kešumlíkem, čokokřupkama a malinama. K obědu jsem měla tu sladkokyselou omáčku se sojovým masem, zeleninou, kinou, rejží. Na sváču jsem měla rejžový chlebíčky s PB dvojkou, banánem, kokosem a chia pudding z té chia směsi. Ještě jsem tam přidala i teda jenom klasický chia semínka bez příměsi a ovesného mlíka. A na večeři jsem měla tu pečenou dýni se zeleninovým salátkem s uzeným tofu, olivama a fazolem a vrečatvý omáčce. To jsou jídla, které tak nějak normálně jím, na který jsem měla chuť, na který jsem zvyklá. A teďko to půjdu název do toho MyFitnessPalu. Takže, všechno mám dopsaný. Od snídaně. Přes ten oběd až po tu večeři. I BCAčka to mám dopsaný. Výsledek je tohle.
Takže můj cíl je 110 gramů bílkovin, 250 gramů sacharidů, 55 gramů tuku. A tím, jak jsem si naplánovala jídlo bez jakéhokoliv počítání předem, tak jsem trefila 119 gramů bílkovin, 238 gramů sacharidů, 45 gramů tuku. Takže až na to, že jsem tam měla trošičku méně toho tuku, což jsem asi tušila, protože vlastně jediný takový nějaký můj zdroj tuku, tam bylo trošku kokosu na tu sváču, tyče a semínka sami o sobě moc tuku nemají a na večeři akorát trošku v tom tofu, v těch olivách, takže to jsem i tak nějak sama tušila předem. Ale zase to není nějaká trága, trošku jsem přetáhla protein a měla jsem méně sacharidů, ale myslím si, že na takový ten range se mi to povedlo hodně pěkně. Je to teda nějakých necelých 1800 kalorií a vlastně o nějakých 150 kalorií méně než normálně mám naplánováno, ale zase na druhou stranu, jak jsem vám říkala, že jsem včera hodně baštila, tak dneska jsem měla i méně apetit a tím pádem i vlastně ty jídla jsem si nedělala tak sytý, velký. Možná kdyby to byl normálně nějaký standardní den a nebyla bych ovlivněna tím včerejškem, tak bych toho třeba snědla víc. Ale právě, že potom o tom to je, když se stravujete intuitivně, že jeden den snídě trošičku míň, pak zase víc. Ani ne tak o to, aby ty makra byly každý den na gram přesn, protože to je pořád jenom v tabulkách, to není reálný život. Ale já neříkám, že teď opouštím moje fitness pal, budu se stravovat intuitivně, to určitě jsem tímhle tím nechtěla sdělit, ale budu se s tím třeba tak nějak porávat, jenom tak nějak pro zajímavost, pestření. A budu vás o tom informovat, jak to třeba implementuju, nebo jestli jsem se třeba tím nějak nenadchla a jak se to u mě navíjí. Každopádně, pokud tu máte nějaký dotazy nebo nějaký svůj názor, něco, co byste mi chtěli říct, tak mi to napište do komentářů. A taky dejte videu palaček, jestli se vám líbilo. Já doufám, že jo, že pro vás bylo nějak trošku inspirativní, ať v těch informacích, tak třeba v těch mých jídlech, které jsem si připravovala. Dejte odběr mým kanálu, jestli jste to ještě neudělali. Klikněte tady na to červené tlačítko a já se na vás budu těšit moc příště. Zase si pro vás připravím něco z tréninku, z jídelníčku, ze života. Uvidíme, co mě tak nějak napadne a jestli vy máte nějaký konkrétní nápad, něco, co byste byli rádi, kdybych stvárnila a připravila pro vás v vlogu, tak mi to taky napište do komentářů. Tak jo, doufám, že to dneska nebylo moc dlouhý, že jste to dokoukali až do konce a já se na vás budu těšit příště. Pa, pa!